Několik měsíců připravovaná konference o živém folkloru se stala skutečností. Uskutečnila se v městské knihovně v Břeclavi, a to díky Jihomoravské komunitní nadaci a dalším významným partnerům, například městu Břeclavi. A nebylo to jenom o opravdu živém a aktuálním folkloru, tedy třeba vystřihovánkách nebo o malovánkách, ale o dalších skutečnostech, které už nás provázejí po celé generace. Vy jste do Břeclavi přivedla trošku, sice pro Břeclav možná typickou, ale asi to nikdo nečekal, konferenci. Takže o čem ta konference je? Ta konference je o tom, že folklor je podle našeho názoru naše největší hodnota tohoto území, ten živý folklor, a o tom, že ho neumíme dobře prodávat. A čím si myslíte, že to je, že ten folklor neumíme dobře prodávat? No, tak protože vlastně folklor se pojí s vlastností, a to je konzervativismus, který je na jedné straně výborná, ta kladná vlastnost, díky tomu vlastně ten folklor tady máme, ale na druhé straně vlastně jsou nějaké roviny, kde jako dobře pružně nereagujeme, tak to si myslím, že to jsou ty důvody. A dále si myslíme, že v současné době i v celém světě registrujeme nějaký větší zájem o tu lidovou kulturu, o folklor, a domníváme se, že Břeclav, která je podle našeho názoru tím jako přirozeným centrem významné folklorní oblasti, tak já jsem přesvědčená o tom, že by s tím měla začat daleko intenzivněji a efektivněji pracovat. Kdo vůbec přijal pozvání na tu konferenci, kdo je těmi přednášejícími? Tak přednášejícími jsou jednak lidé, kteří realizovali folklorní projekty, které se ukázaly právě po marketingové stránce a manažerské práci velmi dobré, byly úspěšné, což jsou například omalovánky Dáši Benešové. Teď věříme, že ve stejných jako krocích půjde Tereska Graničová s vystřihovánkami. Takže to je jedna skupina lidí, která tady byla, prezentovali ty úspěšné projekty, a na druhé straně jsme sem přizvali normální marketéry, manažéry, kteří většinou radí v biznisu. A to si myslíme, že vlastně ty představitelé folkloru nutně potřebují k tomu, aby ten náš region z toho folkloru dokázal prosperovat. Konference skončí, to je jasné, ale co bude dál? Tak bychom rádi oslovili všechny, nejenom ty, kteří tady dneska byli, ale i další folkloristi, kteří se z nejrůznějších důvodů omluvili. A domníváme se, že by bylo dobré vymyslet nějakou strategii, a opravdu přesně strategii takovou, jaká bývá v biznisu, co s tím folklorem dělat, jo? Protože podle našeho názoru vlastně je to poklad, který jsme dostali po těch našich předcích, a my jsme povinni to té budoucí generaci předávat. A tak pojďme to zkusit předávat tak, aby to mělo prostě velkou hodnotu. My tady stojíme u krásných krojů a navíc ještě s takovými trochu netypickými kroji. Můžete nám představit tu novinku? Jsou to folklorní vystřihovánky, je to projekt realizovaný pro slovácký kružek Poštorná. Je to vlastně první edice ze série těch lidových krojů, které se v tom té charvatské části Podluží nosí, takže to je vlastně ta Poštorná, Charvatská, Nová Ves a Hlohovec. A toto je dívčí kroj, který vlastně nosí ty děvčata od těch 15 do 25 let. No a vlastně jsme to takovou jakoby zábavnou formou chtěli přiblížit dětem, takový ten zájem prostě o tu tradiční kulturu, a vytvořili jsme teda ty vystřihovánky z třech outfitů. Je to vlastně ten slavnostní kroj, který ty děti znají z hodů, nebo lidi na hody, a takový ten nejsvátečnější. A pak je to tady ten, co se třeba nosí do kostela, takový spíš obřadní, anebo úplně letní pracovní kroj, tady s tou modrou zástěrou. Jak vůbec ten nápad vznikl? Určitě prvním nápadem byla jakoby snaha dělat nějakou dobrou věc. Jo? Že my víme, že v té Poštorné to prostě pořád nějak žije, tak jak prostě ta problematika jako je, že zájem o ten folklor je vždycky otázkou generací. A když jsme sbírali fotky pro sepisování seznamu Stárku na Stárkovský ples v Poštorné, tak jsme zjistili, jako že spousta lidí v tom kroji chodili, ale svoje děti už k tomu nepřivedli, takže jsme říkali vždycky, že asi to není jako úplně snadné, když se prostě člověku změní ta situace, tak ten folklor vždycky nehraje tu roli, tak jsme říkali, že využijeme takovou jakoby hravou formu, jak to zase do těch domácností přinést. Co si budeme nalhávat? Jsme v 21. století a teď spíš vládnou různá média a počítače.
tohle jsme dělali my, když jsme byli opravdu malé. To znamená, když to opravdu vezmeme 25, 26 let zpátky. Bude to děti ještě zajímat? No já právě věřím, že je to prostě jako Beatles nebo jako Nirvana. Že tady tohle je prostě formát, který vždycky nějakou tu generaci jako zachytil v určité době. A jestli se bavíte nahoře s těma tetičkama, co jsou prostě v kroji, tak ty taky řeknou, my jako malé jsme se s tím hrávali, my jsme se s tím hrávali před těma 25 lety. A stejně tak i teď se ty vystřihovanky dají koupit, ale vždycky to prostě souvisí s tím věkem. Ještě jste naznačila, že tohle je vlastně první edice, to znamená, bude jich víc a jaké? Budou, rádi bychom do Vánoc realizovali ještě chlapecký kroj, zase prostě pro tu kategorii těch nejaktivnějších kluků od těch 15 do těch 25. A úplně mojím takovou jako srdcovou záležitostí jsou mužáci, takže jako dospělé ženské a vdané baby a chlapy, kteří by potom byli jako na té poslední sérii, a to jsme chtěli na jaře příštího roku. A už teďka zase přichází jako náměty z jiných folklorních regionů, z Hanáckého Slovácka, takže určitě by bylo jako dobré zase do toho vnést jinou typologii těch krojů. A jaký je vůbec náklad a kde budou k dostání? Zatím jsme to vytiskli v nákladu 1000 kusů. Taková jako kamenná prodejna je v turistické informační centrum v Břeclavě. Tam jsou vystřihovanky k dostání za 90 korun, ale pak i třeba na našich webových stránkách Krůžku nebo i na www.folklorní-vystřihovanky.cz je spousta informací, kde se dají dostat. Váš příspěvek byl starosti běžného nebo starosti krůžkaře. A mně se hrozně líbila ta definice, co je krůžkař, nebo kdo je krůžkař. Můžete ji znovu zopakovat? No, nevím, jestli to dal úplně přesně dohromady, nicméně krůžkař, jak jsem předeslal, není profík. Možná na škodu věcí, možná k úspěchu, nicméně je to nadšenec, srdcař. Není možné obsáhnout úplně všecko. Vycházíme z toho, co umíme, co jsme slyšeli, co jsme zdědili, to se snažíme v rámci toho krůžku nějakým způsobem uchovávat a tvořit dál. Jaké jsou ty největší starosti vás, krůžkařů? Nic neříkající peníze, bez kterých v podstatě ale bohužel nic nejde. Možná zájem této společnosti, a to prosím nemyslím společnost Břeclavskou poštonenskou, myslím této společnosti jako v České republice, protože mám takový pocit, že jsme si zvykli, že toto je normální, to přece to je normální, bohužel to není normální a je to také vidět. A zásadní, ještě jedna taková zásadní záležitost, mět vždycky na paměti, mět nějakou zálohu, mět nějaký dorost, kterým to budeme předávat, protože je sice bezva, když se prostě já vím dvě generace, dneska generace počítající 15 let, to je velice, velice rychlo odbyto, a pokud tam vznikne zase taková prodleva, tak buď to zůstane za těch starých, což není vždycky to pravé ořechové, anebo se to hold rozpadne, což by byla chyba. Vy jste nám vlastně říkal, že ani kružek v Poštorné není zase až tak starý. Myslíte si, že ještě, když žijeme v 21. století, je možnost, že opravdu ten zájem mladých lidí bude? Já pevně věřím, že ano, protože třeba když my jsme zhruba před těma 17 rokama ten kružek založili, tak jsme nebyli první ani poslední. Před náma byli krůžkaři ještě vlastně těsně po válce a i teda před válkou. Válka tam udělala obrovský škrt, jo, to co si budeme povídat, protektorát. Takže nejsme jako první krůžkaři poštovní. My jsme, bych řekl, nejdéle trvající. Jo, vždycky to mělo prostě vždycky nějaký takový, já jim, pětiletý, šestiletý vývoj, potom přišlo něco. Takže nám se podařilo ten krůžek v podstatě držet 17 let, nebo k dnešnímu dní. A je to bezva, protože za těch 17 roků jsme vychovali chasu, vychovali jsme i ty naše kamarády, současníky a tak dále, kteří se na nás přibalovali. A tato chasa, byť dneska, je přes rozhodnutím, jestli teda kariéra, rodina, vlastní, jakési uplatnění, ale je v nich zase to. A já jsem přesvědčený, že tyto lidi, kteří tady tímto prošli, zase ty svoje děcka do toho budou dát. Hold to bude o nějaký pátek později, tak jak jsme byli zvyklí, nebo jak bychom potřebovali, ale rozhodně věřím tomu, že jo.